máme tu další knižní recenzi a opět jsem si pro vás nachystala jeden komiks a tím komiksem je Černá orchidej. Tento komiks už je trošku starší, mám pocit, že je z roku 2014 a je od nakladatelství Krev, komiksového nakladatelství, a já jim tímto děkuji za tento komiks a zároveň jim děkuji, že mi svěřili oživení slávy tohoto úžasného komiksu. A možná ho už někteří znáte, já jsem se k němu dostala až teď a vůbec nechápu, jak to, že mě tak krásný komiks míjel. Je od legendárního autora Neila Gaimana a taky od kreslíře je Davea McKeena. Toto spojení je naprosto, ale naprosto dokonalé. Je to teda moje premiéra, co se týče obou autorů. I první kniha Neila Gaimana, i poprvé jsem se setkala s kresbama Davea McKeena. A díky tomu mě to taky oslovilo. Za prvé, obálka je naprosto dokonalá. Ale co mě nejvíc fakt, jakože, co mě tak oslovilo úplně nejvíc, byly ty kresby. To je prostě, když jsem se dívala, jaký komiks vám ukázat, abyste byli překvapeni stejně jako já, tak jsem objevila tohle a to jsem si říkala, že vám musím ukázat a že to oceníte stejně jako já. Setkala jsem se s tím teda poprvé, s takovým komiksem. A jsem úplně unešená. Ty kresby dotvářejí ten celý příběh tak dokonale, že opravdu moje premiéra celkově. Jo, ještě nevím, co vám ještě ukázat. Třeba. No, ale co mě překvapilo, když mi balíček došel s touhle knihou, byla obálka pod přebalem, protože ta je taky naprosto dokonalá. Takže vizuálně je tohle kráska mezi kráskami. Opravdu tohle mě zaujalo na první dobu. A pak jsem si přečetla teda recenze. Recenze jsou takové smíšené. Někteří ten komiks vychvalují, jiní ho naopak zhazují, že je to prostě nuda, je to o ničem, že autoři měli i lepší výtvory, mnohem lepší. A mě to překvapuje, protože já patřím do té sorty, která ten komiks úplně vychválí. Máme tady dobrou recenzi. Takže ho vychválím a myslím si trošičku, že ti, co mají špatné recenze, nebo ti, co vydali špatné recenze, budou převážně muži. Teď jejda, aby se nespustil nějaký boj muži proti ženám. Ne, je to z toho důvodu, že mám pocit, že ten komiks je takovej spíš ženský. Mám pocit, že je spíš pro holky a že ho holky víc ocení. Nevím, jestli to byl záměr, ale já z toho mám takový pocit, protože celkově ten příběh i ty kresby jsou takové snové, spirituální, i ten příběh teda, a v podstatě se točí kolem hlavní hrdinky, kterou poznáváme i zevnitř, a to ne vždy chlapi ocení, že jo. Já jsem to ocenila naprosto, hrozně mě to spělo s tou hlavní hrdinkou a opravdu mě to vtáhlo do toho děje, který není zas tak úplně bombác, jak jsme zvyklí z jiných komiksů. Abych vám trošku nastínila ten děj, začíná to tím, že hlavní hrdinka umře. Nebojte, není to žádný spoiler, je to i napsaný v anotaci. Máme tam hlavní hrdinku Černou orchidej, která je na stopě mafiánskému gengu. No a oni na to přijdou a zabijou ji. Tím to všecko začne. A pak se zrodí nová černá orchidej. Je tam zahrada plná orchidejí, hybridu lidí a rostlin. Trošku pak je tam i naznačeno, jak vznikly, proč vznikly a kde si, co si, ale to vám už nebudu říkat. No, vznikne nová orchidej, ale ta neví, kdo je, co je, má jenom útržky té staré orchideje v hlavě, vzpomínky, ale nedokáže si je spojit dohromady. Takže ten její, celý ten, ta kniha je příběh o tom, jak hledá čím je, kým je. Samozřejmě se do toho pletou ti
ti gangstři, ti antihrdinové a ti tam trošku občas někoho zabijou, snaží se dostat tu černou orchidej a podobně. A poznáváme tam podstatu celkově orchideje. No, potom možná vám můžu aj naznačit, že se tam potkáte jako jenom trošičku, nečekejte žádný to. Potkáte třeba Batmana, Jokera, Poison Ivy a podobně, což se mi strašně líbilo a hrozně mě to potěšilo. Sice Poison Ivy je tam taková trošku škaredá, představuju si trošku hezčí, ale to nevadí, jako nekazí to ten dojem. Ty kresby jsou tak snově udělané, že to je dokonalost. Takže nekazí to dojem a hrozně mě potěšilo, že to není jenom takhle, jako že tam potkáme i ty, které známe. To se mi líbilo. Co nám trošku, jakože se mi nelíbilo, že jsem se občas ztrácela. Já se asi u každého komiksu strašně ztrácím, já nevím. Ale u toho to bylo teda lepší. Byly tam různý skoky časový a zároveň skoky do jiných jako postav, který jsem ne tak rychle postřehla. A to bylo to, že mě to zmátlo, že najednou je tam úplně jináčí scéna a já než jsem si to uvědomila, tak mi to chvilku trvalo. Možná moje chyba, nebo nevím. Takže ty skoky mě tam celkem zarážely a občas jsem se ztratila, kde vlastně jsem zrovna. Za mě ten komiks vyhrává na plné čáře a jsem za něj opravdu ráda a přečetla jsem ho, zrtla jsem ho za jediný den. Protože jsem si vždycky řekla, jo, už stačí a pak mě to nedalo a musela jsem pokračovat. Je to i napínavé, i když ne, tak prostě úplně jakože wow, ale jste zvědaví, co vás čeká a opravdu vás to vtáhne a ta hrdinka vás chytí za srdíčko. Takže za mě opravdu doporučuji. Nevím tedy, jestli i chlapům, ale holkám určitě, holky, jestli jste na tenhle komiks ještě nenarazili, tak mu dejte šanci. Po těch letech kluci, nevím, jestli toho zkusíte, ale holkám ho určitě doporučuji. A je to skvost v mojí knihovně a jsem za něj strašně vděčná. Pokud bych ho měla porovnat zatím se svým nejoblíbenějším komiksem Harleen, tak tenhle komiks ho opravdu skutečně dotahuje ve velké míře. Sice Harleen je pořád na prvním místě, ale Černá orchidej je moje druhá favoritka. Takže chválím naprosto, nevím, jestli jsou i další díly, to se musím přiznat, že netuším a musím se podívat, protože jestli jsou, tak se do nich pustím úplně s radostí, protože opravdu je to krásný. A vy nebudete litovat, takže doporučení máte obrovské a jestli jste četli už dřív, před několika lety, tak mi určitě dejte vědět, jak se vám líbil a jestli se teprve chystáte, tak taky napište potom, jaký jste měli dojmy, nebo jak jsem vás přesvědčila já svou recenzí. Takže tím je to asi všechno k tomuto komiksu a věřím, že se vám bude líbit, nebudete litovat a já už se musím jenom rozloučit, takže mějte se hezky, bavte se, čtěte a pat za pusu.